To je paradox. Jedu natáčet hejtovací video na Lidl a jedu tam nakoupit zároveň. Takže tak. Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa víkendovýho. Téma, jak už jsem naznačil před znělkou, se týká Lidlu, jo? Vidíte to i v titulku. Tematicky jsem tady na parkovišti, protože jsem tady dělal nákup. A k tomu úplně se dostanu až na závěr, vlastně k tomu paradoxu, když to chci nějak kritizovat a zároveň tady nakupovat, jo? Protože jedna věc jsou nějaký postoje a druhá věc je prostě tvrdá realita toho, když člověk chce sehnat nějakou čerstvou zeleninu. O čem to bude? Bude to samozřejmě o té aférce s těma křížema. To, co se všechno stalo, tak to už samozřejmě všichni vědějí úplně v celé České republice, že prostě budou teď mít asi zřejmě ten řecký týden, což teď všichni víme. A zvolili si tam fotku z Řecka, kde prostě z těch budov vyretušovali kříže. Vysvětlení jejich je, že chtěli být prostě nábožensky neutrální, jo, že to je jejich jakoby nějaký dogma. Já jsem koukal už na dvě videa, které na to vznikly. Teďka během víkendu jedno točil můj fanoušek Tenas, docela pěkný, takže určitě se na ně můžete podívat. Jo. Týká se to i obecně multikulturalismu, má tam takový pěkný příklad s takovou hezkou kaší uvařenou. Jo. Člověk skoro na ní dostane chuť, takže to se mrkněte. A druhý video natočil Martin Rota, naprosto retardovaný, kde taky řekl dobrou věc, ale oba dva to nějakým způsobem snaží vysvětlovat, jakoby co to znamená, ale jakoby nikdo nepřinesl jakoby důvod, proč to ten Lidl teda takhle udělal, jo. A oni se nabízí víc různých vysvětlení a já si myslím, že jsem to jakoby rozkryl, takže to vám chci říct a na to se podíváme. Co se týče toho důvodu, tak já vlastně pracuji s třema variantama. První varianta je, snad mi tady nikdo nezaparkuje, abych měl furt výhled. První varianta je, že to je tak, jak oni vysvětlují v tom svým tiskovém prohlášení, jo? Že jsou teda nějak nábožensky neutrální. Já tohle jakoby odvrhuju, jo? Protože prostě mně přijde, že nejsou tak blbí. A zároveň bych tady použil přesně ten argument, co říkal Martin Rota, že když bych chtěl být nábožensky neutrální, tak vlastně můžu zvolit nějakou jinou fotku z toho Řecka, která bude prostě úplně evidentní a nemusí tam nic jakoby retušovat a dělat takovýhle jakoby kontroverzní věci, jo, protože prostě to musel být nějaký akt, který byl nějakým způsobem vědomej a odůvodněný. Ty vole, to je tlustý dítě, no to je jedno. Hruza. Mně tohle vysvětlení prostě nesedí a asi nesedí hodně lidem, protože evidentně to je udělané prostě účelově na to, aby to nějakým způsobem okomentovali. To je to, když se prostě stane nějaký takovýhle průšvih nebo věc, tak se očekává, že ta daná instituce se k tomu nějak vyjádří a tím to jakoby smázne, jo, ale pak už potom dál nikdo asi nepátrá, nebo prostě už se s tím vysvětlením musíme smířit, protože oni se na něj můžou vždycky zpětně jakoby odkázat, stejně jako Babiš všechno vysvětluje tím, že to je prostě na něj nějaký komplot, útok a tam to končí, jo, a myslí si tím, že to vysvětlil. A oni to vysvětlili tímhle tím způsobem, ale to je prostě tak povrchní vysvětlení, že prostě, no už jsme si řekli, čím je vadný, jo, že prostě, kdyby fakt chtěl být takhle a chtěl být zároveň citlivý, tak tomu přistoupí jinak. Pak jsem měl druhou variantu a tu jsem jakoby zvažoval, nebo ta se rozjela pod mým videem minulým, kde mám novýho komentátora, kde jsme tak začali filozofovat a dospěli jsme jakoby k variantě, že vlastně by to mohlo být jakoby cílená akce toho, svědomím toho, že si tohoto lidi všimnou, že to je jakoby akce taková jako probuzení té společnosti naší, jakoby až křesťanský, té naší kultury, jo, protože my jsme teď takový jakoby rozplizlí a jsme všichni vystrašení z toho islámu, takže vlastně když se udělá tímhletím tato akce a všichni si toho všimnou, tak začneme diskutovat vlastně o těch křesťanských symbolech, o našich tradicích a tak. Takže je to nějaká takováhle jakoby akce podvratná až, která má za cíl nějak probuzení té společnosti a té diskuze a nějakého víc uvědomění toho našeho jakoby regionu a že vycházíme z nějakých židovsko-křesťanských tradic. Tuhle variantu já zase taky odmítám, protože je prostě konspirační a je to zase takový jakoby hyperplán, který prostě předvídá až moc a ten důsledek vlastně se nedá takhle domyslet a jak jsme viděli, jak to dopadlo, tak to spíš dopadlo jako negativně, jo, takže to je prostě jakoby divný, to nemá cenu ani se tím zabývat. No a třetí varianta, který se kloním jakoby nejvíc,
A to je, že to je prostě velmi, velmi agresivní a velmi vychtaná reklama. Jde o to, nebo takhle, v první fázi, když to úplně někde nějaký grafik začal tvořit, tak to prostě asi nebylo, to nemuselo být naschvál, jo. Ale hned v prvních kolech muselo být jasný, že se vytváří něco kontroverzního. A oni s tím do toho šli. Jo, že prostě jim to poslouží jakoby ta klasicky známá jakoby negativní reklama. Jo. A může si firma dovolit takovouhle jakoby drsnou reklamu negativní? Jakoby je to správný postup? Nebo takhle, správný postup se vyhodnotí jen tím, že ta reklama jakoby samozřejmě funguje. Jo. A ten prostě Lidl je známý tím, že prostě je hodně jakoby nekompromisní. Nebo nekompromisní, je prostě takový proaktivní a v tom, jak jakoby věci dělá, tak je ani ne moc inovátorský, to vůbec ne, ale prostě jakoby má tah na bránu, jo. A to začalo už tím, když stoupil na náš trh a začaly se kácet ty stromy, že jo, 2003, jo, nebo jak zvedali teď platy, jo, že byli jakoby první, kdo to dělal, jsou ambiciozní v dalších směrech tím, že chtějí se překlopit z toho diskontu do toho jakoby obchodu pro jakoby ne, aby to byl úplně diskont pro chudý, ale aby to bylo trochu kvalitnější a že i tam prostě zavádějí značky prostě známější a tak. Jo, protože oni hnedka pochopili to, jaký lidi jim tam začínají chodit a jaký se na ně vytváří dojem a hned jakoby jdou s tím, jo, že mají ten tech na bránu. Jo. A stejně tak mají, to teď se toho týká ten řecký týden, jo, že mají prostě dobrý uchopený marketing v tomhletom směru, jo, ta propagace, kdy prostě každou chvíli můžou s něčím přijít a mít zatím nějaký příběh prostě, jo, že mají prostě ten tech na bránu. A to samý já vidím i v tom řeckém týdnu a v tom retuši těch křížů, jo. Protože prostě, jaký to měl efekt? Měl to efekt to, že celá republika teď ví, že prostě bude ten řecký týden. Podobně zafungoval tehdy ten Černoch, jo. Taky to určitě nevzniklo jakoby vloženě účelově, ale velmi dobře to tomu posloužilo, jo. Takže klidně i to mohlo vzniknout účelově vlastně, proč by ne, jo. Už když se to tisklo, když někdo dělal český leták prostě s Černochem a už v té době, kdy už prostě byly ty nálady rozjitřený, tak prostě nevěřím tomu, že by v takový firmě jako Lidl, která se tváří jakoby, že ví, co dělá na hodně frontách, že by si nikdo neřekl na nějaký prostě poradě, hele, ty vole, neuděláme si nějaký průser. A hnedka druhý neřekl, jo, to nevadí, ustojíme to nějakým PR prohlášením a bude to z toho velká reklama, že jo. A když tehdy zafungoval Černoch, tak teďka zafunguje ten retuš těch křížů, jo. Kdyby prostě platilo to, co prohlásili, že chtějí být nábožensky neutrální, tak prostě by museli být i v jiných akcích neutrální, i co se týče, já nevím, třeba Vánoce, jo, jak přesně o tom mluvil Martin Rota. Jo, prostě to oficiální prohlášení vytvořili jenom jako krycí manévr a teď se libujou v tom, jak všichni o tom mluví a já o tom natáčím video. Jo. Já jsem prohlásil, že jdu točit nějaký hitovací video, jo. Prostě mně se to jako nelíbí. Jo, je to prostě hodně takový bezskrupulí a zahrávání si prostě s těma náladama v té společnosti. Jaký to bude mít efekt, asi těžko říct, jo, teď jsou z toho spíš všichni naštvaný, vyjadřují se k tomu politici a tak, a jsou jakoby naštvaný, že si tohle někdo jako dovolí. Ten Lidl to prostě rozdejchá, protože ty lidi tam prostě nakupovat jdou, že jo, budou chodit dál, jako kdo kvůli tomuhle tam přestane nakupovat, z těch, co tam teď nakupují. Jo, protože to zase hnedka zanikne, no, takže jakoby má to sice nějaký negativní efekty, ale asi jsou krátkodobý. Možná to bude mít ten pozitivní efekt, že si jakoby uvědomíme víc tu naši kulturu, dejme tomu, jo, a budeme si toho nějak víc vážit třeba, jo, nebudeme se negativně vymezovat vůči, já nevím, islámu, ale budeme třeba víc zdůrazňovat jakoby tu naši křesťanskou tradici, jo, ale to je zase taky jakoby v hvězdách, to, jo, jestli taková věc může nějakou rozvířit nějakou diskuzi, to se dá o tom dost speciálně pochybovat. Ale prostě mně se nelíbí, jak jakoby je to fakt takový zahrávání až s těmahle takovýma nejnižšíma, nízkýma půdama, jo. To je něco jak s tím Černochem tehdy, jo. Taky na jednu stranu je to super, jakoby odvážná věc, se dá říct. Ale prostě pokud to někdo udělá z takhle čistého kalkulu, že si s tím chce fakt dělat reklamu, i za cenu takovýhle kontroverze, tak prostě to se mi nelíbí, no. Ale odpovídá to tomu té nátuře toho Lidlu, toho prostě agresivního, až agresivního prostě v obchodu, který ví, co chce, jde si zatím svým cílem, no. No a pak tady sedím já a nakupuju v Lidlu, protože prostě žiju na malém městě, kde jsou dva takové obchodáky, druhý je Penny
a tady mají prostě dobrou zeleninu, že jo, kterou kupujeme, jíme hodně. A tak jako kde si já mám teď nakoupit? Mám kvůli tomu tam přestat nakupovat? Jo. Jedna věc jsou nějaký postoje, druhá věc je prostě ta tvrdá realita toho, že člověk potřebuje něco jíst. No. Takže jakoby tu volbu, abych jakoby mohl hlasovat nohama a nenakupovat tady, prostě nemám. No. A ještě musím teda doříct to, abych jakoby nepřekvapil někoho, kdo mě trochu zná. Jo, mě na jednu stranu to jakoby odmítám, že se mi to nelíbí, ale na druhou stranu mi to imponuje právě v tom, že to je prostě jakoby chytrej tah, takovýhle tah na bránu zase. Je to promyšlený, je to s důrazem prostě na nějaký ten marketing. I to PR řešení toho dál, tak má prostě jakoby dobrý rysy a to je prostě něco, co dneska na tom ten obchod stojí a firmy, které tohle nedělají, v jakýchkoliv odvětvích, tak prostě jsou pozadu. No. Tak jo, to by bylo můj pohled na tuhle celou situaci. Ten úplný závěrečný moudro by šlo říct tak, že prostě stejně za týden už se bude řešit něco jiného. Jo, že to tak jako zapadne. Zase jsme se měli k čemu vyjádřit a ono zase přijde něco nového. Třeba ano, že vyhlásilo svůj program, tak o tom taky určitě se budou zašířit debaty tady v našich youtuberských kruzích dospěláckých. Ale to si necháme na jindy. Pokud se vám můj názor líbil, tak mi hoďte like. Určitě mi napište, co si o tom myslíte. Jak to na vás působí a jestli zatím vidíte taky jakoby až už tu takovou bezkurpulí prostě reklamu. Takovouhle jakoby drsnou. Cynickou, jasně. Takovou cynickou reklamu. Jsem prostě to slovo mě nenapadlo. A uvidíme se u dalšího videa. To už bude zase nějaký týdnový a uvidíme, co nám ten další týden přinese. Dneska už vlastně nový respekt, takže třeba zase tam něco vyčtu a obšťastním vás nějakým rozborem nad nějakýma tématama z toho respektu. Tak si mějte a uvidíme se příště. Čau.